Zdar lidi, vítám vás opět na kanále EcoVehicle. Dnes vám ukážu úplně novou elektrickou koloběžku, a to G30 Max. G30 Max je elektrická koloběžka, kterou nabízíme hned ve dvou barevných variantách, a to v šedé a v černé. G30 Max není elektrická koloběžka, která je určená pro jízdu ve vysoké rychlosti a pro opravdu dlouhé výlety. Tohle je elektrická koloběžka určená do města na popojížení krátkých vzdáleností. Má jeden motor, ale nemá ho umístěný v předním, ale v zadním kole. Je to 500W motor se špičkovým výkonem 840W. Takže menší kopeček s váma vyjede, ale pokud vážíte nad 80-90 kg, tak bych volil už výkonnější koloběžku. Na displeji má umístěný pouze jedno tlačítko. Dlouhým podržením koloběžku zapneme a krátkým podržením zapneme světlo. Má světlo umístěné vzadu, brzdové, které bliká při brždění, a taky má umístěné světlo tady nahoře vepředu na řídítkách. Oproti všem ostatním elektrickým koloběžkám, které nabízíme, má G30 Max plyn umístěný ne na ukazováček, ale na palec. Mačknutím palcem směrem dolů přidáváte plyn. Brzdu má jednu, bubnovou, umístěnou v předním kole. Oproti jiným elektrickým koloběžkám takovéhoto typu má G30 Max jednu velkou výhodu, a to 10-palcové dušové kola. Nebudete mít defekty tak často, jako na koloběžkách, které mají 8,5-palcový kola. Co se mi na G30 Max líbí nejvíce, je rychlost jeho skládacího mechanismu. Stačí tady oddělat pojistku, takhle složit dolů a zacvaknout. Koloběžka váží 17 kg. Takže pokud chcete elektrickou koloběžku, kterou budete často nosit do schodů, anebo kombinovat dopravu s MHD, tak je G30 Max ideální volba. Opět dám takhle nahoru a zatáhnu pojistku. Dále vám G30 Max poskytne maximální dojezd až 40 km s 80 km vyměstcem za rychlosti 25 km v hodině. A to díky 36V 15 Ah baterii. Tady dole můžete nabíjet koloběžku a nabíjete ji z 0 na 100 za 5 hodin. Nákupem G30 Max od nás se stáváte plnohodnotným členem, stejně jak kdybyste si koupili jakýkoliv Dualtron. Máte první servis zdarma a na každý další servis 50% slevu a 5% slevu na veškeré příslušenství a náhradní díly. Co je největší výhoda koupením G30 Max od nás, je to, že k ním máme veškeré náhradní díly skladem. Takže pokud vám třeba odejde řídící jednotka, tak je máme skladem. Oprava u nás teda nebude trvat měsíc, ale třeba 3 dny. Délka rozložené koloběžky je 116 cm a výška od země až k řídítkům je 120 cm. Pokud koloběžku složíte, tak její výška je 53 cm. A rozměry nášlapné plochy jsou 17 cm na 50 cm. Co se mi ale na G30 Max líbí úplně nejvíce, je její mobilní aplikace. Stáhnout si ji do mobilu můžete i do iPhoneu, i na jakýkoliv Android. Když vybalíte koloběžku, tak tady nahoře máte nálepku. Oskenováním QR kódu, zprava je to na iPhone a zleva je to na Android, tak když oskenujete tento kód, můžete si stáhnout aplikaci a jediné, co stačí mít, je zaplý Bluetooth a elektrickou koloběžku a koloběžka se vám automaticky spáruje s mobilem. V aplikaci vidíte veškeré informace, co budete potřebovat. Od tachometru po odhadovaný dojezd, dokonce i teplotu řídící jednotky. Můžete koloběžku na dálku zamknout, rozsvítit světla, zhasnout světla, nastavit si tempomat, vypnout tempomat, nebo ať se zapne tempomat při rychlosti 25 km v hodině nebo 30 km v hodině, omezit maximální rychlost. Poté, co aplikaci stáhnete, tak tuhle nálepku už můžete oddělat a jakmile ji odděláte, tak má koloběžka
opravdu krásný, jednoduchý design. A dále má koloběžka umístěný zvoneček na levé ruce, který takhle otáčením můžete zvonit a upozornit na sebe. Co se týče designu, tak je to elegantní, jednoduchá, malá elektrická koloběžka bez žádných zbytečně trčících drátů, všude možně. Jediný kabel, který na koloběžce trčí, je brzdový bovden, který vede z přední brzdy. Teď už ale do skeců. Na závěr se na G30 Max jdeme projet ven. První věc, co udělám, když koloběžku zapnu dlouhým podržením, tak se podívám, co tam je vůbec za rychlostní mod. Teďka je tam S-ko. S-ko je nejrychlejší mod. A jak už jsem říkal, stačí zapnout aplikaci a tady si hned zvolím, jestli chci sportovní režim, režim chůze, co je rychlost 6 km v hodině, standardní režim je trošku rychlejší, normální mod a sportovní režim, který dosáhne až 33 km. Takhle můžu na dálku koloběžku zamknout. A teď se kolobka nerozjede a dokonce pípá. Tady tímhle tlačítkem můžu zapnout světla a tady tímhle tlačítkem tempomat. Tak a teď David, naskoč na Achilleus a jedem. Ne, že mi budeš ujíždět. Neboj. Dobré, zacvaknu nožičku a jak už jsem říkal, plynem zmáčknutím dolů se koloběžka rozjede. Co je velká výhoda takhle lehoučkých malých koloběžek je ta, že jsou fakt skvěle ovladatelné. Má sice užší řídítka, než na jaký jsem zvyklý. Většina koloběžek Dualtrony i Vipery mají v základu 600 mm široká, G30 Max má 430 mm široká řídítka. Tak a jedu 33 a víc mě koloběžka nepustí. A hned si zkusíme, jak G30 Max zvládá teren. No je to až překvapivě. Opravdě jsem čekal, že jízda bude mnohem horší, ale pokaždé, když se na G30 Max projedu, tak mě více a více překvapuje. Tak se jdeme tady dolů. Koloběžka je pevná. Přijíždění nějakých nerovností vůbec nedělá problém. Tady si skočím z patníku a jedu dál. Největší výhoda G30 Max je, už jsem to říkal na začátku, je to, že má motor v zadním kole. Rychlost mi přeblikává furt mezi 33 a 34 km v hodině, což abych řekl pravdu, na takhle malé koloběžce je to víc jak dostačující. Koloběžka nemá absolutně žádnou vůli, je robustní, pevná, jsem si na ní opravdu jistý. Čau. Pokud vyloženě nehledáte koloběžku s obrovskou maximálně rychlostí a nějakým šíleným dojezdem, ale chcete koloběžku na takhle popojíždění po městě, tak G30 Max fakt bohatě stačí. Kdybyste si chtěli i bez mobilu přepnout rychlost, dvojitým zmáčknutím přepínáme mezi rychlostními módy. Teďka mám Eco, teďka mám Dčko, normální mod, a Esko, sportovní mod. Tak a projedeme si tady podchodem. Tak lidi, a jdeme vyzkoušet, jak G30 Max zvládne vyjet tady tohle stoupání. Třináct v hodině. Taková rychlejší chůze. Ale jak vidíte, úplně bez problému. Pro pohyb takhle po městě rychlost G30 Max bohatě stačí. Tak, teďka pojedeme tady směrem na náměstí a vyzkoušíme pořádně kostky. Tak nemůžu říct, že bych nic necítil. Ano, cítím. Ale díky tomu, že má G30 Max kola desetipalcová a dušová, ty vibrace tlumí, že to není jako nějak nepříjemné, cítím ty kostky, že po nich jedu, ale G30 Max to krásně zvládla. A tady kostky, nejhorší část. No tak tady už to jde hodně cítit.
Jo, tohle jsou jako dost velký kostky. Jsem celý vytřepaný. Ale zvládl jsem to. Pokud byste chtěli koloběžku, která zvládne, je prostě mnohem větší terén a přejet bez problémů kostky, jako na který jsem měl teď, tak musíte zvolit koloběžku, která má odpružení. Oddělám pojistku, oddělám skladací mechanismus, dám celé řídítka dolů, takhle do jedné ruky a můžu krásně vyběhnout schody. Úplně ladně, bez ani jednoho problému, si dám zase dolů koloběžku, zacvaknu a můžu dál jet. A teď vám ukážu, jak vypadá třeba režim chůze. Přepnu si na mobilu režim chůze a jedu. Jo, je to opravdu jenom rychlost chůze, neboli 6 km v hodině. Když půjdu takhle vedle koloběžky, tak ano. Prostě režim chůze. Přepneme na mod standardní režim, zkusíme, kolik jede standard. Tak standardní režim je 20 km v hodině. A do kopce cítím, že to přidává víc. Ono neomezuje to vlastně výkon, ale rychlost. Tak lidi, to bylo k nové elektrické koloběžce G30 Max od nás vše. Pokud se vám tohle video líbilo, tak vás opět poprosím o like a o subscribe. A pokud chcete vidět i další video jako první, tak si odklikněte i zvoneček. To bylo pro dnešek vše a za Ecovehicle Libor. Hlavy, čau. Zdar. Tak lidi, a jak vidíte, jedu sice dneska na G30 Max, ale stejně mám helmu, jak kdybych jel na motorce, a to z jednoduchého důvodu. Zabít se můžete i v rychlosti 10 km za hodinu. Takže vždycky nosíme helmy. Přesně tak. Přesně tak.